To bude před videem nebo po videu? Bude úplně v čudu. Úplně v čudu poprvé. 3, 2, 1. Hraje. Nezdárek zdárek, přátelé. Zdušte všetci. Dámy a pánové, kluci, holky, zvířata, mimozemštěné, všichni tři vás tady zdravíme z komentátorského stanoviště a přejeme pěkný pohled na dnešní zápas. Hraj. Hrajem. Ty vole, koma, já jsem už to zpracoval vůbec. Se můžu vzpracovat. Tam je hovda vidět na té zdi. To, my jsme dneska moc hráli FIFA, takže mu už toho začíná. Ano, mě už začíná hrabat. No. Vojčičku. Já to vám všechno říkám. Ano. Tak, ví. Takže, vítám vás ze sborového studia, co je tady. Je to tu nachystaný. Teď jenom počkáme na příchod Adama, který by měl přijít za 3 minuty. Zpátky do studiu. Takže budeme studiu znovu. Kam jste se dostali? Pěšky? Ne. Já jsem byl rozhodný tramvaj. A pěšky si šel, ne? Tak všichni se šli pěšky, vidíte? Jsme zdravá mládež. No, tak my jsme dělali. Nahrávali jsme tady song. Ten song se jmenuje nějak. Za prvé se jmenuje Muff of Love a za druhé to jméno ještě nevím. Muff of Love, Muffin. Prostě nahrávali jsme tu song, který jste už určitě slyšeli, protože tady tohle je Behind the Scenes. Předtím. Jeho Mickey. Ne. To by bylo Behind, to by bylo Behind the Mickey's. Jo, vidíte tady tohle, Behind the Mickey's a tady tohle in front of Mickey's. Ano, přesně tak. Takže, myslím si, že ten song jako nedopadl takzvaně. Já ho teď ještě vůbec nevím, jak bude vypadat. Vy už to teda víte, že to sledujete. A vy sledujete to... Dobře, takže obsazení na to. Mě se mám kytary. MIDI controller. Šáteček. To není fajn, kole. Akustickou kytaru, basovou kytaru. Kde jsme tam? Hlas. Přijde poděkování, ne? Největší poděkování patří... Můžeme jen jmenovat? Jo, myslím, že jo. Patří sbormistrům Zdeňkovi Alence z hudebního světa, to ne, z sborového studia. Ostrava Jih. Děti nás tady pustili 2 dny řádit. Vydržej, baterko! Takže děkuji moc. Ještě jednou děkuji moc. Děkuji moc. A teď všichni tři najednou. 1, 2, 3, 4. Takže doufám, že se vám video líbilo. Radku, ještě se zachytá něco chtěl zeptat, tak se rychle tady. Ano, kdy?
tento úžasný videoklip a tato píseň vyjde. Vyšla. Já vím, ale... Spolehu diváka už vyšla. Nějaká, ano, takže na to jsem se chtěl zeptat předtím, ale to jsem neviděl, takže dobrý. Dobře. Adame, chceš ještě něco říct? Já bych chtěl ještě půl věci říct. Tak mi řekni. Tak pověděj. Já třeba taky mám rád jahodovou marmeládu, ale Radek určitě chce říct něco parádnější. Ano. A bulvárnější. Ano. Maník je nejlepší. A ještě něco trošku hlubšího? Ano, můžu ještě říct víc informací. Jistě, že? Že Vojtíšek dneska strašně řádil. Je radši vyber na co? Vojtíšek si strašně rád hraje na koště, víte? On to má strašně rád a když ty hraje na koště, tak normálně z toho má a je z toho v sedmém nebi a tak, takže... Teď mě asi zabije, a takže já asi pomalu padám. Až se Lenka dozví o těch zežraných sladkostech, tak... No, myslím, že radši jen. Přátelé, díky moc za zajímavé. Díky.